Dobrý den, zdravíme vás z Vyškova, kde za malou chvíli začne 25. ročník Rally Vyškov. Druhý podnik Rally Sprint série RI Okna startuje za malou chvíli, svítí sluníčko a vypadá to, že hned od začátku se bude závodit pořádně rychle. Míro, Rally Vyškov, opět návrat do R5-ky, jaká je nálada? Nálada je super, sluníčko svítí po včerejších přeháňkách. Ani vidu, ani slechu. Uvidíme, co bude pod stromama a co bude vytaháno, protože samozřejmě krajnice budou podmáčené, takže to bude asi trochu blátivější, ale těšíme se. Včera jsem se schválně díval, tentokrát nebudu nachytán, já jsem tady po třetí, v roce 2000 jsem se tu objevil s Mikrou a v roce 2001 s Hondou, s Igorem Norkem. Takže moc zkušeností s Vyškovem nemáme, ale uvidíme, já myslím, že to bude super závod. R5 a Micra, to je trošku rozdíl, ne? Je to rozdíl, je. A teďka je na pořadu dne asi rozdíl mezi S2000 a R5, jak ti jdou tady ty přechody? To uvidíme, byly už nějaké ty přechody, teď uvidíme, jak to půjde, protože vždycky se jeli nějaké jinčí podmínky, ať už mokro nebo sucho, takže uvidí se až teď, bych řekl, jak mě to jde. Dali jsme 20 km zhruba testu, tak já myslím, že to bude v pohodě. Romane, vyrážíte na Rally Vyškov, máte nový design auta, jak se cítíš? Tak design je, protože auto není moje, takže to se nějak domluvilo na poslední chvilku, aby jsme něco vyzkoušeli, takže já to beru dneska fakt hodně jako test, když samozřejmě závodit budem. A těším se, ty tratě jsou tady hezké, mně se to tady líbí každý rok. Co to je za auto, odkud pochází? Já nevím, kdo je přesně vlastník, ale momentálně s tím jezdí Kukučka na Slovensku, takže teď to jelo Prešov a jinak by to měla být stejná specifikace, co máme my. Ještě jsem s tím nejel, tak doufám, že to funguje. Očekáváš, že to bude pořádně klouzat, anebo už to bude prosklý hned od rána? Myslel jsem, že to bude jak loni, ale není, vypadá to, že je to skoro všechno suchý až na ty šotoliny, takže asi to bude trošku snadnější. Loni to bylo hlavně ze začátku ráno, to byl neuvěřitelný maraz na cestě, takže to bylo těžší. Martine, když se dnes dívám na oblohu, sluníčko svítí, není na Vlčka moc sucho? Možná je na Vlčka moc sucho, ale naštěstí se na to umíme připravit, takže prostě půjdeme do tvrdších pneumatik, tvrdšího nastavení a uvidíme, jak si s tím Vlček poradí. Oproti Šumavě byl nějaký test, byly nějaké změny? Určitě, museli jsme si srovnat v hlavě nějaké změny v nastavení, v podstatě vymazat nějaké chyby, které se nám staly a dál už se nesmí opakovat, takže určitě něco jsme pro to udělali. Na sprintech seš letos hodně rychlej, na těch dvoudenních soutěžích tomu chybí nějaká trošku jako jiskra, vidíš to tak podobně? No tak nám se zatím ty dvoudenní soutěže úplně nedařily, protože na Valašce to byl defekt a na Šumavě to byly docela závažné technické věci, takže bohužel navíc bych řekl, že na těch dvoudenních hlavně nechybí konkurence, jede tam absolutní špička. A co tady na Vyškově? Jsou tady nějaké skákací horizonty, jak to vidíš ty? Tak jeden Račický, legendární, o tom by asi leckdo mohl vyprávět, ale jinak je to standardní Vyškov, takže takové bych řekl rally letiště Vyškov. Karle, ze Šumavy jste odjížděli trošku s technickými problémy, proběhlo nějaké léčení vaší Fábie? Tak jednoznačně muselo, protože jsme měli prasklou rychlospojku na řízení, což nebyl úplně ten zásadní problém, ale samozřejmě vždycky se na to navážou ještě další věci, takže auto prošlo velkou prohlídkou a v podstatě i ten start tady ve Vyškově je jeden z důvodů toho, aby jsme si to odzkoušeli, protože prostě začali jsme se dostávat do tempa a promluvil jsem si s Vaškem i s Chrisem, že jako je to třeba, aby jsme jezdili, protože prostě ten první start letošního roku byl tragický a prostě je vidět, když se v tom autě sedí, že ten progres je tam relativně velký, takže proto jsme zařadili Vyškov. Tady vám jedou dvě auta, zkus mi v rychlosti říct, co to je vůbec za auta, jakou mají historie, dá se to dohledat? Tak samozřejmě to však logicky, jako tím, že VRCčka, takže je tovární auta, jiný auta neexistují. Vlastně ta Petrovo, to auto, s kterým jede Peťa Leheru, tak to je vlastně Kopeckýho auto, Honza s ním měl Deutschland. A má dost zajímavou historii v tom, že to je vlastně to auto, který ho Hirvonen dal v Japonsku přes střechu, takže to byl vlastně jeho první start. Je to číslo karoserie 18. Naše auto je stará šestka, ještě po Tony Gardemaestrovi, která přešla už ale samozřejmě několika změnama v evoluci a v podstatě se dá říct, že ty auta jsou téměř identický, jsou tam jiné řídící jednotky na diferenciály,
a v podstatě to auto Petr 18-kový je v mechanickýma diferenciálama, což tenkrát Honza Kopecký se rozhodl, že to je spolehlivější, je to bezproblémovější, je to opravdu auto, který nezlobí na spoustu věcí. To moje auto je mnohem náročnější jak na ovládání, tak samozřejmě na nastavení. Těch možností je strašně moc a když si můžeš pracovat, tak je to hodně přínosný. Takže to je asi jediný rozdíl mezi těmi autama. Vy jste jeden z největších bavičů ve startovním poli, bavíte diváky, jak se vám tady ta pozice líbí? Tak určitě nás to baví hodně, když máme určitě radost my a diváci, tak je to super. Na Kopný se vám do cesty postavila nějaká dřevěná srnka nebo nějaký stromeček, auto už je v kondici? Je v kondici, už měl by být teda. A tam jsme to měli trošku blbě napsaný, takže jsme tam byli rychlejší, než jsme měli a tak to dopadlo. Jaký to je letět s favoritem takhle dveřma napřed pořád, téměř neustále? Je to super pocit, hlavně když to vychází. A co to je vůbec za auto, jaká to je specifikace, jede to tak blázen? Jsou tam Webry, 1.4, 6-kvál volant a komplet brzdy kotoučové, takže... Takže dá se říct, že to je správný favorit. Ačkový spíš, no. Reklama Vančík na autě, podílí se nějak Jarda Vančík na přípravě auta? Určitě, motor nám dělá. No a tady ve Vyškově, jaký je cíl? Hlavně dojet a nic tomu neudělat. Egone Vyškov, tady se vám daří, auto prošlo repasí, evolucí, není tady váš hlavní soupeř, to bude jednoznačná záležitost. No, tak to není nikdy. Člověk se může porazit i sám, že nemusí nám to vyjít nastavení, uvidíme, jaké to bude na trati. Myslím, že už to bude z drtivé většiny oschlé, takže jsme k tomu tak přistoupili. Uvidíme. Jak mě učil jeden velký navigátor, ten říkal, zajíci se počítají až po honu, takže budeme počítat zajíce až po honu. Problémy, které vás potkali na Kopný, ty už jsou pryč, technický myslím. No tak my jsme, pardon, neměli úplně technické problémy, ale ty přišli s tou novou evolucí a hlavně co se týče brzd, takže tam jsem měl velice opatrně, abych to neupekl někde. Svým způsobem jsme měli jakýsi test, ale budeme pokračovat jakoby v tom učení s tou novou evolucí, ono je tam všechno jinak. Když to vypadá stejně, já si myslím, že bychom to měli zvládnout. A co daří? Děkuji moc. Reportáž vám přinesla Rally 4 Now. Výsledky, informace, kalendář, průvodce a navigace zdarma ke stažení z App Store nebo Google Play.